vás u dalšího videa. Dneska se budeme podívat na junáckou vyhlídku, Božanovský špičák a když to stihneme, tak i na Korunu. Tak jdem. Tam někde je Sněžka. Jestli ji vidíte, tak tam jsem byl před pár dny. Odkaz na video právě vidíte. Tohle byla junácká vyhlídka, taky jedna z mých oblíbených. Přátelé, ne, tady opravdu parkoviště není a je sem i zákaz vjezdu, nikdo se nejezděte. Ale krásně se tady nocuje. To byl Pánův kříž a teďka se vydáme po žluté na Božanovský špičák.
No přátelé, tohle je konec dnešního videa. Myslel jsem, že stihneme ještě něco dalšího, ale už netlačíte čas. Pokud mě chcete podpořit, dejte like, odběr. Čau.